Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, já jsem Pojta a vítám vás u dalšího videa. Fotbalový král, ten nejlepší fotbalista všech dob, prostě Pelé, bohužel před několika dny zemřel. Tohoto fotbalistu zná každý, kdo alespoň trochu někdy zavadil o fotbalový svět, a přestože já jsem nikdy neměl možnost vidět Pelého hrát doopravdy naživo fotbal, naživo v televizi samozřejmě, tak si moc dobře uvědomuji, jakou legendou tento muž byl. A právě proto jsem se rozhodl, že dneska si zkusíme na stránce Kopačák kvíz, který se jmenuje Co víte o životě fotbalového krále Pelého. Na internetu se samozřejmě vyrojilo teď strašně moc videí, které budou se věnovat jeho životu, jeho schopnostem, jeho úspěchům a tak dále. A právě proto se zrovna tomu já věnovat žádném videu nebudu, ale udělám to formou tohoto kvízu, který obsahuje teda 14 otázek, tak pojďme na to. Začínáme něčím obligátním, známým, jak znělo Pelého celé jméno, tohle si myslím, že většina z vás určitě ví, je to samozřejmě Edson Arantes dos Nascimento. Jak si dělám na ty další jména, tak by mě docela zajímalo, jestli vím, asi ani nevím, jestli tohleto jedno z těch tří jmen patřilo nějakému známému fotbalistu nebo patří. Nejspíše ano, ale upřímně musím říct, že netuším, ale rozhodně správná odpověď je Edson Arantes dos Nascimento. Aha, tohle byl Zico, Dida a Garinča, ježišmarja, vidíte to, tak tohle jsou třeba věci, které vůbec netuším, byť všechny ty fotbalisty samozřejmě logicky znám. V jakém roce se Pelé narodil? Myslím si, že to bude 1940, protože já mám tušení, že mu bylo 16 let, když hrál na mistrovství světa 1956, to by mohlo být, co? Tak tady si teda vážně nejsem jistý. Na kterém tom mistrovství on hrál poprvé? Po válce první mistrovství světa, pokud se nemýlím, bylo 48? Vycházelo by to 48, 52, 56, 60... Ne, nevychází. Protože bylo mistrovství světa 1962, tak předtím muselo být 58, 54 a 50. Kdyby hrál na tom 54 a bylo, mělo mu mít tehdy 16, tak by se narodil roku 1938. Je to vůbec, je to možné? No zkusím to, ale upřímně tohle nevím. Já jsem chtěl původně dát tenhle ten věk, tak jsem ho asi omladil při tom jeho startu, nebo nevím, ve kterém klubu prožil většinu své kariéry. No tak to doufám, by měli být Santos. Normálně mě to ale zaskočilo, já si myslím, že Santos. Yes. V Santosu prožil 18 let, během kterých naskočil do 636 oficiálních zápasů, ve kterých nastřelil 618 gólů. To je skoro gól na zápas, to je úplně neuvěřitelné. V jakém dalším klubu, teda v Brazílii, si zahrál na seniorské úrovni? Já jsem si kdysi tu jeho kariéru relativně študoval, ale že bych si to pamatoval, tohle to úplně dokonale, to teda nevím. Nacionál, Vasco da Gama, v žádném Grêmio. Já si myslím, že buď v žádném, mám nebo Nacionálu, ale dám v žádném. Yes, zůstal věrný Santosu, dobře. Tak jsem si správně nevybavil žádný. Roku 1974 oznámil konec kariéry, o rok později ale obnovil. Do jakého amerického klubu se vydal? Myslím si, že to bylo New York Cosmos. Odehrál 64 zápasů, nastřelil 37 branek a pomohl fotbal v USA zviditelnit a přilákat do země další velká jména. Poslední sezónu 1977 sdílel šatnu s Francem Beckenbauerem či Carlosem Albertem, tak to jsem třeba vůbec netušil. Kolik nastřílel v barvách seniorského národního týmu Brazílie gólů? No, já vím, že ho teď měl někdy překonat Neymar, ne? Nebo nedotáhnout se na něho, tak ono to asi ne... Já mám pocit, že to je 72 nebo 82, že mám pocit, že tam ta dvojka na konci byla. Ale upřímně si to teď nepamatuju, to jako absolutně nevím. Vím, že na mistrovství světa nedal za stolik gólů, že nikdy nebyl nejlepším střelcem mistrovství světa. No tyjo. Já zkusím těch 72. Tak to bylo konce 77. Stačilo mu k tomu 92 zápasů. Dlouho držel rekord, ten však na poslední mistrovství světa dorovnal Neymar. Dorovnal. Jsem měl prostě pocit, že to končilo dvojkou. Možná si to zase pletu s nějakým jiným údajem. Každopádně druhá chybička. Kolikrát Pelé vyhrál mistrovství světa? No tak tohle je asi nejsnadnější otázka v kvízu. Je to samozřejmě třikrát v roce 70 určitě. Pak to bylo nějakých těch 54 nebo 8 a myslím si, že pak v 62. roce s námi, nevím, ale oni asi neobhájili, nebo že by obhájili tehdy, že by měli dva tituly po sobě, to si teď nejsem jistý, ale určitě vyhráli to finále s námi v roce 62 s Československem a předtím asi v roce 54, no, ale to si nejsem jistý teda, ale v 70. roce a 62. určitě, ono to tady určitě bude, tak 58, 62, 70, takže jo, vyhráli, obhájili mistrovství světa, je jediným hráčem, kterému se to podařilo, to je docela známý fakt. Pelé je stále držitelem mnoha rekordů. Dodnes nevstřelil nikdo v jednom kalendářním roce víc gólů než on roku 1959. Kolik jich dal? Já vím, že Lionel Messi měl nějak lehce
přes stovku nebo kolem stovky, těch 95 si myslím, že je málo, to bude víc. Já zkusím 115, upřímně to nevím. Dokonce 127, tyjo, tak to je ale jako, to je hodně šílená statistika. Tento rekord je oficiálně uznáván FIFA a zahrnuje i neoficiální zápasy. V těch oficiálních byl úspěšnější Messi, který roku 2012 dal 91 gólů, tak já myslel, že to bylo víc teda. V 69 zápasech, to je teda ale taky jako šílená bilance. Pelé roku 1959 75 gólů v 53 zápasech. A jako průměrově je to hodně podobné, takže on kdyby jako těch, kdyby ty oficiální zápasy měly stejný počet, což tu dobu asi zas tak nebývalo. Tak tohle byla typovačka, ale měl jsem aspoň slušný odhad. Pelé byl dlouho nejmladším hráčem, kterému se podařilo vyhrát mistrovství světa. Kdo jej překonal? Jako, já vím, že by to mohl být teoreticky Kylian Mbappé, ale to s Javi Martínez, to nevím komu přes kolik... Tady ty věky si přesně nepamatuju, to bych kecal. Ale já si myslím, že nikdo, že Mbappé byl o nějaký chloupek, bude to pár... Myslím, že je dělilo strašně jako krátké období, že to bylo jako třeba 100 dnů nebo něco takového. Já dám nikdo. Jo. Vyhrál ve věku 17 let a 249 dní a tento rekord stále drží, stejně jako rekord nejmladšího střelce hat-tricku či další rekordy spojené s jeho věkem v roce 1958. Výborně. Já mám pocit, že Mbappé byl v tu dobu, že tam byl prostě nějaký fakt minimální rozdíl, ale třeba mi to napíšete dolů komentáře. V roku 1995 se mu dostalo velké role, čím se stal trenérem Brazílie, prezidentem Santosu, ministrem sportu nebo spolumajitelem New York Cosmos. Já si myslím, že byl ministrem. Yes. Ve funkci vydržel 3 roky a 5 měsíců, za jeho působení bylo představeno několik reform proti korupci. Tak o tomhle třeba absolutně nic nevím, ale vybavilo se mi to. Pojďme na jeho osobní život, kolikrát se Pelé oženil. No tak tady jsem teda úplně mimo, tady tyto věci mě nikdy moc nezajímaly upřímně. Tak si tipnu, že třeba dvakrát. Třikrát dokonce. Jeho poslední svatba proběhla v roce 2016, kdy si vzal Marciu Aoki. OK, dobře. 2016, to je 6 let zpátky, ty, nebo 7, dejme tomu, plus minus. Šikovný chlapík. Kolik měl dětí, tak tady vůbec netuším, dám třeba 7. 3 děti s první ženou, 2 s druhou a 2 nemanželské. Šikovný kluk. Jeho syn Edinho byl rovněž fotbalista a jako brankář hájel několik sezon barvy Santosu. Po konci kariéry však svému otci radost neudělal. Proč? Byl odsouzen za obchod s drogami, měl poměr s Pelého ženou, měl prodat prý až 5 zápasů Santosu, způsobil velký požár Pelého domu. Myslím, že tohle by mu odpustil, že by jako nejvíc, tohle by přijde nejméně pravděpodobné. Mně se líbí, že by měl poměr s jeho ženou, tak ne. Nebyly to jen drogy, ale také praní špinavých peněz, soudy 2014 odsoudil na 33 let, poté ale trest zmírnil a umožnil odpykat v otevřeném režimu. Tak to není moc šikovný kluk. Do roku 1995 mohli zlatý míč získat jen hráči z Evropy. Roku 2016 France Football zveřejnil přehodnocený seznam výherců zlatého míče. Kolikrát měl Pele vyhrát zlatý míč? Já myslím, že 7krát, že to bylo fakt jako vysoký počet. Určitě to bylo 5krát nebo 7krát, ale myslím si, že 7krát. Já jsem chtěl říct 6krát, takže dáme 7krát. Yes. Zlatý míč by prý nejspíš dostal v letech 58, dostal i Kopa, 59 Di Stefano, 60 Suárez, 61 Sivori, 63 Jašin, 64 Lou a 70 Miller. Takže úspěšnost jsem neměl špatnou, 9 ze 14 a myslím si, že jsem měl jako špatně kolikrát spíš ty typovací otázky, že tohle úplně, tohle asi jsem mohl vědět, letos se o to na mistrovství taky mluvilo, ale fakt jsem si to nepamatoval přesně to číslo, zase tohle jsou hodně statistické údaje, osobní život a tak, tam se úplně neorientuju, v osobním životě tam fakt ne. Samozřejmě jsem zase na druhou stranu typl několikrát správně, takže i bodíky navíc mám tady z tohohle. Jo, ale jo, se svým výsledkem jsem spokojený. Vy mi můžete samozřejmě napsat, jestli vy jste byli takhle úspěšní v tomto kvízu, který jste samozřejmě jako vždy měli dole v popisku a mohli jste si ho vyzkoušet. Pelé nám samozřejmě bude všem fotbalovým fanouškům určitě chybět. Já jsem ho měl vždycky takhle zaškatulkovaného i, že to je prostě fotbalista, který po konci té kariéry nikdy, jakoby, někteří prostě si tak trošku ničili tu pověst svými třeba názory nebo něčím takovým. Tady jsem to u něj nikdy necítil takhle a bohužel už nic dalšího do fotbalového světa nepřidá. Já doufám, že jste si video užili, pokud ano, tak dejte samozřejmě like, mrkněte dolů do popisku, nejte tam odkaz na můj merch nebo další věci, které by vás mohly zajímat a já už se s vámi teď loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.